Zdravím všechny u dalšího videa na OTTV.cz. Dneska to bude první video na tomhle kanále ze hry Train Sim World 2. Je to jeden z nejlepších vlakových simulátorů současnosti, kde můžete jezdit s německými rychlovlaky, londýnským metrem a dokonce i s americkými nákladními vlaky. No a co nás dneska čeká? Dnes se projedeme na trati z německého Kolína do města Aachen neboli Cáchy s tímhle krásným rychlovlakem ICE3, který jezdí až 330 km za hodinu. Je to jeden z nejmodernějších vlaků v Evropě. Jak můžete vidět, venku nám krásně sněží, ale musíme si dát pozor, protože nám to bude hodně klouzat, tak aby jsme neprotočili kola, protože to opravdu jde. I s vlakem můžete protočit kola. A tady je první třída. A tady za touhle skleněnou přepážkou, ještě zavřu dveře, je stanoviště strojvedoucího. Jak můžete vidět, je opravdu moc krásné. A je to ještě ta starší verze, protože dneska v těch nejnovějších vlacích ICE3 už je místo těch analogových, místo toho analogového tachometru a dalších věcí, už je tam další třetí displej. Takže tady je páka na výkon, tady je páka na brzdy a tady to je ovladač takového tempomatu, kterým se nastavuje vlastně rychlost a on ji pak udržuje, takže to je v podstatě takový tempomat. Akorát, že já s tím ještě úplně neumím, pokaždý, když se to pokouším zapnout, tak to na mě něco začne pískat, něco to na mě začne řvát, jako třeba teď. Ano. Jo, protože ten vlak má, potřebuju si s váma furt povídat, je hrozně ukecanej a nejhorší na tom je, že na vás mluví německy ten vlak, že jo, protože jsme v Německu. Takže já tomu úplně jako kulový rozumím, jo. Ale tak to nevadí. No a teď si můžete poslechnout krásný zvuk rozjezdu. To jsou zvuky, panečku, to je nádhera. No jo, to je parádička. To je úplně, to je prostě taková krása, ty zvuky. No, každopádně teďka se to bude docela sekat. Za což se opravdu omlouvám. Ale je to tím, že tady je opravdu strašně moc kolejí. A hrozně moc těch budov, návěstidel a tak dále. Takže potom se to prostě seká, no. A ještě do toho, když máte takhle sníh, ten scénář se jmenuje Snow and Ice. Jakože sníh a led. A ještě ke všemu je mlha. Takže opravdu nezávidím strojvedoucím, kteří musí jezdit v tomhle tom příšerným počasí. Tak, tady v protisměru byl kolega s malou regionální jednotkou. To je fakt dobrá jednotka, s tou jezdím moc rád. No, a tady máme jenom 60. Takže to bude docela nuda. A já bych to teď urychlil a přihlásím se vám za 1,3 km, až bude 140.
No, a tady už se nám zvýšila maximální povolená rychlost na 140, jak jsem slíbil. Takže ještě chvilku počkáme, až nám projede kolem značky celá souprava. A pak už to tam můžeme naložit. Jinak tady, jak vidíte, tak ten modrý sloupeček, tam je ukázáno, jaký je výkon. Nebo jak moc přidávám. Jo, a když vidíte, jako třeba teď, jak se takhle klepe, tak to znamená, že se protáčí kola. Jo, když přidáte hodně moc a zvlášť ještě na takovémhle ledovatém povrchu, tak normálně i ve vlaku můžete protáčet kola, protože ty motory jsou fakt jako hodně silné a nejjednodušší způsob, jak propluzu kol zabránit, je buď přidávat míň, to je docela logický, anebo když máte třeba zpoždění, tak je dobrý pískovat. To jako sypete pod ty kola písek, to si pak můžem taky ukázat, to sypete pod ty kola písek a klouže to pak jako trochu míň. O moc míň ne, ale je to aspoň trochu lepší. Tak. Mezi tím, co jsem tady kecal, se nám zvýšila rychlost na 160. Takže tohle je maximální rychlost, kterou se jezdí v Česku. Takhle 160. Vedle nás zase regionální jednotka malá. Něco jako náš elefant nebo regiopanter. No a teď už se nám zvýšila maximální dovolená rychlost na 250 km za hodinu. Takže to rozjedem. Už se to pomalu přestává sekat, což je super. Jinak zase jako vždycky hraju to na PlayStation 4, na verzi Pro. A musím říct, že je ta hra docela dobře optimalizovaná pro PlayStation. Jakože samozřejmě na počítači je to mnohem lepší. Většina těch simulátorů vypadá na tom počítači líp, i se to méně posekává. Ale i na tom PlayStationu zrovna ten Train Sim World je určitě mnohem lepší než třeba simulátor 21. Tak. A už tam máme 220. A je to fakt šílená rychlost. Tak, teď jsem přidal plný výkon, ten modrý sloupeček je úplně až nahoru. Takže tohle je vlastně maximální zrychlení. A už tam máme skoro 250. Je to fakt nádherný. Ta rychlost, jak to všechno ubíhá. Koukněte se na to nástupiště tady. Jenom jsme kolem něho profrčeli úplně. Je to fakt paráda. A už tam máme těch 250 a v tuhle chvíli by se tam právě že docela hodil ten tempomat, který by nám tu rychlost udržoval. Jenomže ten tempomat, já ten tempomat teda teď zapnutý nemám, protože jak jsem říkal, jo, neumím s ním a ten flak se s váma chce německy povídat a já mu moc nerozumím, co jako se po mně chce. Takže já se to ještě zkusím do příště naučit. I když příště už nepojedeme s ICEčkem, to si dáme. Příště bych dal nějaký nákladní vlak. Příště bychom mohli dát nákladní vlak, co veze auta. To tam jde taky. Takže bychom dali nějaký, no, nákladňák. A ten, ale jo, ta mašina si myslím, že tam má. A to má taky ten systém AFB, což je ten tempomat. No dobře, tak já se to pokusím do příště naučit s tím, ale znáte mě, že jo. Já něco slíbím a pak to nedodržím, že jo. To jsem prostě já. Tak, tam nahoře nám to ukazuje příští návěstidla, takže za 400, 300, 200, to strašně rychle ubíhá. Metrů budeme mít zelenou, takže kdybychom to přehlídli, tak nám to ukazuje i tady vpravo nahoře, což je fakt super. Tak. Jinak tohle je asi nějaký ranní spoj, je 8.39, takže takové hodně mlhavé ráno se sněžením.
50, to je strašná pohodička. To je fakt super. Jediný, co ten zážitek z rychlosti trošku kazí, je ten stěrač, ten mě fakt vytáčí. Ten tam tak strašně překáží, to je něco hroznýho. No nic. Jinak vám to teď může přijít, hele, tam kolega v protisměru. Jinak vám to teď může přijít jako docela nuda, jo, na 250, ale jako pro mě to teď moc nuda není, protože tady vidíte vpravo, úplně dole, tak tam vidíte, jestli je to z kopce nebo do kopce. A fakt to ovlivňuje, že když jedete, že jo, po rovince, tak můžete přidávat jenom malý linku, abyste tu rychlost udrželi. A když jdete takhle do kopce, tak musíte přidávat, že jo, trošku víc, abyste nespomalovali. A když jdete z kopce, tak musíte i docela brzdit v těchto těch rychlostech. A jak se to furt střídá, jo, teď před chvíli to bylo do kopce, teď to zase z kopce, tak vy furt musíte přidávat a ubírat bez toho AFB, bez toho termomatu. Takže žádná nuda to fakt není. Takže zpomalili jsme už jenom na 200 km za hodinu a za chvíli budeme dokonce zpomalovat i na 160. A já si myslím, že teď je ideální čas na to, aby nám hackpost, kterého můžete znát třeba z videí z Bus Simulátoru nebo z reportáže obecně po Sněžkou, kde mluvil o Polácích, tak nám řekne něco o tomhle vlaku ICE-3. Je vysokorychlostní vlak, jezdící v Německu a mezinárodních linkách, který vyrábí firma Siemens. Umí jet až rychlostí 330 km za hodinu, ale v Německu jezdí nejvíce 300 km za hodinu. Vyrábí se od roku 1997 do současnosti. Vlak má 8 vagónů. Ve vlaku se také nachází jídelní vůz a v každém vagónu jsou alespoň dvě kupé. Jezdí na tratích Kolín-Cáchy, Kolín-Frankfurt a Frankfurt-Brusel. Trakční motory mají celkový výkon 8000 kW. Takže já děkuju za cenné informace tady Hackpostovi. I když nejsem si jistý, jestli to v Německu jezdí 300 za hodinu. Podle mě nejvíc to jede 250. Každopádně ta jednotka je dělaná teda až na 330 km za hodinu. Což teda v reálu nemá kde využít. Tak jo, tady máme pohled zvenku. Můžeme zahoutat. Jinak na ty displeje, který tady můžete vidět, tak na těch se dá měnit to, co chcete zobrazovat. Tady můžete mačkat ty čudlíky. Třeba můžu zmáčknout tady 9. Jo. A tady nám máme nahoře to AFB. A prostě za boha to nemůžu zprovoznit. Jo. A tady cokoliv, co tady mačkám, můžu dát tady Enter. Všechno, tak prostě nereaguje, no. Ale tak aspoň je dobrý, že ty displeje tam udělali funkční. Můžete si tam nastavovat i jas displeje, jestli budou takhle mít tmavý podsvícení, nebo i bílý podsvícení. Já mám teda radši to tmavý. To tmavý mi přijde lepší. Tady ten displej
display, to jsem tu teď nepochopil, na co je ten pravej, protože mě tam nikdy nic neukazuje. Ale tak je možný, že dělám něco špatně já, což je velká pravděpodobnost. Protože většinou, když mi v téhle hře něco nejde, tak to dělám špatně já, ne ta hra. Protože na vlaky úplně nejsem takovej profík jako na autobusy. A na ten bus simulátor, ten mám docela zmáknutý. Ale tuhle hru moc ne, protože ty vlaky jsou tak strašně složitý. To je fakt něco šílenýho. Všechny ty systémy, tlačítka. Máme zelenou na dalším návěstidle. A dokonce budeme muset zpomalit na 120 za hodinu. Což jako je teda už docela nic moc, no. Ale tak furt je to docela rychlý. Když si vezmete, že většina vlaků v Česku nejezdí ani těch 160, ale většinou jdou tak kolem 140, jako jedem teď. Ale i ta 140, všechny rychlosti nad 100 jsou pro mě velká rychlost. Jo, do stovky to je ještě takový, co docela hodičem, ale pak už je to docela zajímavý. Tak. Za 500 metrů zase zelená, tak to je pohoda. To je pohoda. Tady na celá, za 1 kilometr taky. Tady byl přejezd. Tak to je možný, že to asi je kvůli přejezdu, ta nižší rychlost. To se často dělá, že když jsou někde, většinou jsou ty nižší rychlosti, protože někde je tam třeba nějaký přejezd, nebo tam jsou prudký zatáčky, nebo tam jsou nějaký zastávky. Tak, ale za 1,7 km máme červenou, jak je to možný? Pane bože. Můžem houknout. Ale, jak to, že máme červenou? To je nějaký divný. Jo, i když já vím, ono mi to psalo. Ale už jsem ujel 160 km. S tímhle vlakem. Mě to tam psalo, že tam nějaká mimořádná událost tam bude v průběhu té trasy. Když jsem si čet něco o tomhle scénáři. Tak to bude asi ono. Jejda, teď jsem něco zmáčknul. No to nevadí. Za 600 metrů už je červená. Jo, a ono se vám může zdát, že už to nemám šanci ubrzdit, ale tenhle vlak má fakt strašně silný brzdy. A to ty vlaky mít musí, protože i v těch 250 km za hodinu to musí umět velmi rychle zastavit. Tak. Můžeme malinko přidat. No a tam už máme tu červenou za 100 metrů. Takže pomalinku, polehonku. Ještě. No, takhle je to dobrý. Tak, malinko jsme to přijeli, ale to nevadí. Hele, něco nám říká dispečer. Dobře. Jo. Jasně. Takže... dispečer nám řekl, že se něco stalo v tom Stolbergu, kam jede. A že se tam, já tomu úplně přesně nerozuměl, ale že se tam dělo, že někdo asi tam skočil pod kola vlaku nebo něco takového. Prostě něco se tam stalo, takže proto máme červenou, no. Stal se tam nějaký incident.
Tak, já ještě zavřu dveře. Moc lidí teda nejede, koukám. Jsem tam snad nikoho neviděl v tom vlaku. No to doufám, že teda nejedu prázdnej. Já se tady takhle snažím. To by bylo špatný, kdybych byl prázdnej. Tak. Jej, dám je se ještě. Neodbrzdili ty brzdy, furt. No. Ještě ne. No až, už asi jo, ne? Tak to už můžu přidat. Tak jo, tak já přidám a dáme si zase krásný zvuk roztěstu. To mě na tom Tracing Worldu baví úplně nejvíc. Je to fakt krása. Tak, dáme tam plnej a jedem. Tak, už to trošku prokluzuje a jenom malinko, tak to je dobrý. Tak, a tady je. Což je tady jenom 40. No tak to ne, jako tady nechci jít jenom 40, to bych tam měl věčně. 40 ne. Ach jo, no se tam budu ploužit. Ale tak už je to za 800 metrů, tak to vydržíme. Tak a už přijíždíme na nástupiště ve Stolbergu. Máme tady docela hezkou nádražní budovu. Tak, jejda, to už abych to nepřejel. No tak snad mi to ještě uznají. Tak. Krása. Bravurně jsme zastavili. Tak, otevřeme jim dveře. Tak, jak se to zase mačkalo? Ne, to je stěrač. Ne, to je stěrač. Jo, tak tím jsem si urychlil stěrač. No tak to je perfektní, to jsem přesně chtěl. Tak, ne. Jo, to se dělalo tím čudlíkem. Tak to je v pohodě. To už vím. No tak já jim to otevřu. I když vlastně, já teď couvnu, protože jsem to trošinku jako možná přejel a asi mi to teď nechtějí uznat, takže dáme tam plný výkon a couvneme si. Samozřejmě, že v reálu by to taky šlo, že jo? Jestli takhle se krásně couvat s vlakem na nástupišti. Úplně na pohodu. Tak už to na mě zase mluví. Tum, kum, kum, kum. Tak, a jim otevřu dveře, teď už mi to snad uznají. Tak. No jasně, zase si to povídá. Tak, a proč si ty dveře neotevřeli? Jejda, já jsem otevřel dveře do kolejiště, já jsem otevřel dveře na opačné straně. Do prkínka dubovýho. Já jsem teda jeli to. No tak já jim otevřu tyhle dveře. No, nemluv. Tak. Co? Nechcete? Jak to? Jak to, že se mnou nechcete jet? Jak je to možný? Ježišmarie, já jsem blbej. Ten dispečer tam totiž psal, že já tu mám projet tu zastávku. Že jsem tam měl... Jejda, teď omylem couvám. Do prčic. Ten dispečer mi psal, že tu zastávku mám projet a že tam nemám stavit. Že kvůli té nehodě, co se tady stala, to mám projet. Do prčic. No tak to nevadí. Tak tady měli... lidi na nástupišti cirkusové číslo.
musím říct, že velmi kvalitní. A teď už opravdu doufám, že v tom vlaku se mnou nikdo nejel. Protože jako, kdybych jel vlakem a potom ten strojvedoucí přejel zastávku, pak na ní couval, potom otevřel dveře do kolejiště a potom ten strojvedoucí zjistil, že tam vlastně vůbec neměl ani stavět na té stanici, tak to by bylo hodně zajímavý. No nic, tak nevadí, ale hele, příští zastávka už je naše konečná, tak tam stavíme určitě, to si nemůžu poplíct. Dám tam plný výkon, trošku to doženu, protože teď jsem si udělal krásný zpoždění, už jsem tam měl být před minutou skoro. A ta stanice až za 8 km, takže trochu to rozjedem. Furt se protáčí ty kola, to je blbý. Ani pískování tomu moc nepomůže, mi přijde. No nic. Tak já tenhle nezáživný kousek zase urychlím a uvidíme se za chvíli. Krásně zrychleně a už se blížíme do cách na Hausbahnhof, neboli hlavní nádraží. A jedu teda docela rychle. Pane bože. Tak to nevím, jestli úplně ubrzdím. Už mi to prokluzuje. Písek. Ano. Aha. Tak to jsem úplně nevychytal, protože jak máme ten vlak strašně dlouhej, tak to nástupiště je hrozně dlouhý. Takže můžeme popojet ještě 130 metrů. A je tak to nevadí. Lepší je si přibrzdit víc, než to pak projet tu stanici. No a já bych ještě takhle na závěr úplně chtěl poděkovat všem svým 50 odběratelů. Teď už jich je sice jako trošku víc. Teď už jich je 51 nebo 52. Takže já opravdu všem děkuji, že jsme se dostali až na tu 50. Je to fakt hustý. A už se pracuje i na speciálu. Nebudu vám vyzrazovat, co to bude, protože chci, aby to bylo takové překvapení. Takže tady vidíme, jak jsme na tom byli s rychlostí. Zelený, to zelené, tak to je naše rychlost. A to červené, to je maximální povolená rychlost. Takže můžete vidět, že jsem to jako celkem dodržoval, tam ke konci už tolik ne. No, a to je všechno z dnešního videa. Příště se projedeme s nákladním vlakem, taky v Německu. Povezeme nějaká auta. A mějte se krásně. A na viděnou.